dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, úctivě. Dobrý večer. Musím vám říct, že jsem trošku zaskočený, protože po tom, co se po ohromné bouři a vánici schválilo registrované partnerství homosexuálů a od té doby jsme prošli vývojem a objevily se nám tady ty fluidní pohlaví a třetí pohlaví a já nevím, co všecko, a to se tak vyvíjí, no tak společnost, lidstvo, svět se tak vyvíjí. Samozřejmě člověk je někdy úžasný, ale musí to přijmout. A teďko došlo na to, že homosexuálové chtějí sňatky a najednou se rozpoutala zase vánice jako tenkrát, že to nejde a že to není manželství, že manželství je muž a žena, že to nemůže být jednopohlavní a musí být dvoupohlavní a tak dále. A já to považuji za úplně zbytečný, protože takový je vývoj. To bývávalo. Bývávalo dokonce, že vám nevěstu vybrali rodiče nebo ženicha a byli spolu šťastní. Proč? No, protože jim nic jiného nezbývalo. A bylo to normální a představa tehdy, homosexuál byl nemocný, anebo to byla vada, nebo se měl léčit. Dneska už všechno víme, jak to je a přesto jsou takový bouře. A já si myslím, že stát by do oblasti sexuality, lásky, vztahu neměl mluvit skoro vůbec. A jestliže oni mají nějaký nevýhody kvůli tomu, myslím právní, že nemůžou dědit, anebo já nevím, co mají-li co dědit, tak já nevím, proč je z toho taková bouře a taková vánice. Nic proti konzervativním hodnotám, já jsem často jejich vyznavačem, ale pokud bychom se drželi jaksi úzce konzervativní hodnota, pak tradiční dopravní prostředek je fiakr. No to taky nejde. Takže já si myslím, že bychom si měli taky opakovat, kam až ten stát necháme, aby rozhodoval. On nám má dělat jakýsi servis, jestli jsou spolu, jsou šťastní, bez ohledu na pohlaví. Z pohlaví se stalo něco jako barva na vlasy. Protože oni vám řeknou, že pohlaví si můžete měnit každý týden. No tak ať si ho měně, já to nechápu, ale to neznamená, že je to špatný, že já to nechápu. Protože já si nesu svoji dobu a dnešní doba přináší jistý pokrok, který mu nemusím úplně rozumět. Ale politický strany, politický servis je to, co nám má jako občanům pomáhat v tom, abychom se mohli šťastně milovat, žít spolu a cítit se spokojený. Ne, že nám stát bude říkat, není-li to muž a žena, nejste platný. To myslím, že si žádný stát nemůže dovolit.